kouzelnickém světě se můžeme setkat s řadou kouzelníků, kteří umí s hůlkou provádět dechberoucí kouzla. My se dneska zaměříme na 7 z nich, kteří ovládají magii nejlépe a jsou nejmocnější. Pokud se vám video bude líbit, budu rád za like a jdeme na to. Na začátek ještě upozorním, že seznam jsem sestavoval já podle toho, kolik toho daný kouzelník dokáže, a to nejen s hůlkou, ale hodnotil jsem i znalosti nebo ostatní schopnosti kromě čarování, jako je například tvorba lektvarů. Pokud váš seznam vypadá jinak než můj, budu rád, když se o něj podělíte v komentářích. 7. místo, Minerva McGonagallová. Magická sedmička v tomto seznamu patří učitelce přeměňování a také pozdější ředitelce. Minerva byla nejstarší ze 3 sourozenců a už v Radavicích bylo jasné, že se nejedná o průměrnou studentku. O tom svědčí už to, že se moudrý klobouk rozhodoval 5,5 minuty, jestli ji zařadí do Nebelvíru nebo do Havraspáru. Minerva McGonagallová byla mimořádně nadaná na přeměňování a to také potvrzovaly její výsledky při zkouškách náležité kouzelnické úrovně a při ohavně vyčerpávajících celočarodějných examenech. Aby toho ale nebylo málo, tak Minerva vyhrála cenu nejslibnějšího mladého kouzelníka časopisu Moderní přeměňování a stala se prefektkou a primusem. Za pomoci tehdejšího učitele přeměňování Albuse Brumbála se jí také podařilo stát se zvěromágem, což ani většina dospělých kouzelníků nedokáže. To bylo fakt ohromný. Svou moc Minerva také dokazovala, když vyšla ze školy čar a kouzel v Bradavicích. Okamžitě po dostudování totiž dostala práci na ministerstvu kouzel, kterou ale později nahradila prací v Bradavicích. Přeměňování byla samozřejmě oblast, ve které Minerva vynikala nejvíc, ale i v ostatních oblastech kouzel byla mimořádně nadaná. Dokázala například vyčarovat 3 patrony najednou i přesto, že část kouzelníků nevyčarovala patrona nikdy. Je tak jedinou známou osobou, které se toto podařilo. Talentovaná ale byla i na ostatní oblasti kouzel. Minerva dokázala skvěle provádět neverbální magii, což nám i předvedla při svém svázání sourozenců Kerouových v Havraspárské věži. Při stejné příležitosti dokázala, že umí seslat kletbu Império i přesto, že ji běžně nepoužívá. Mezi její další síly pak i bez pochyb patří souboje, protože spolu s Kingslym a Horáciem Křiklanem bojovala na závěru bitvy o Bradavice proti lordu Voldemortovi. Dokázala se i bránit Severusi Snapeovi, což by se jen tak někomu nepodařilo. Minerva ve svých mladších letech dokázala před vstupem do školy ovládat svou magii tak, aby si získala, co chtěla. Nesrovnatelně horším způsobem to prováděl i Tom Riddle. Kromě toho také Minerva do ošklivého úrazu létala za nebelvírské fanfrpálové družstvo. Na závěr určitě ještě musíme zmínit starobylé runy, lektvary a hlavně celkovou inteligenci Minervy McGonagallové, kterou se podobala například Hermioně Grangerové. 6. místo, Bellatrix Lestrangeová. Do tohoto žebříčku se dostala i čarodějnice, které se pravděpodobně jako jediné smrtijedce dostalo alespoň nějakého respektu od svého pána. Lord Voldemort sám Bellatrix vytrénoval a to bylo ve spojení se její sadistickou povahou smrtelnou kombinací. Bella vynikala především v černé magii a to nám nespočetně krát i předvedla. Pravděpodobně nejznámější se stalo mučení bystrozorů Franka a Alice Longbottomových, které za použití kletby kruciátu spolu s dalšími 3 smrtijedy přivedla do stavu, ze kterého už se nikomu nepovedlo je vyléčit. Bellatrix také neměla problém se sesíláním kletby Avada Kedavra, kterou například bez potíží seslala na lišku, když šla se svou sestrou za Severusem Snapem. Kletbu ale také často používala při duelech, ve kterých také vynikala. Bez větších problémů porazila na odboru záhad Tonksovou a Kingsleyho a zvládla také zabít Siriuse Blacka. Avada Kedavra! Bellatrix kromě černé magie také ovládala spoustu dalších druhů kouzel a také dokázala kouzla sesílat neverbálně. Kromě toho všeho měla Bellatrix i neobyčejně silnou vůli, protože i po letech v Azkabanu nestratila na síle a byla energičtější než většina ostatních kouzelníků. Schopnosti, díky kterým si Bellatrix Lestrangeová zasloužila místo na tomto seznamu, uzavřeme nitrobranou, kterou Bella učila draka Malfoje, když měl zabít Brumbála. 5. místo, Barty Skrk mladší. Spousta z vás si asi říká, proč jsem tohoto smrtijeda zařadil před Bellatrix Lestrangeovou a důvodů mám hned několik. Na rozdíl od Belly pocházel tento kouzelník z rodiny, která k černé magii neinklinovala. Ve svých bradavických letech získal Barty 12 NKU a patřil mezi jedny z nejlepších studentů. Také se pravděpodobně seznámil s ostatními budoucími smrtijedy a ještě před svými 20 lety se jedním z nich stal. Po pádu Lorda Voldemorta v roce 1981 se ve svých 19 letech účastnil mučení Franka a Alice Longbottomových spolu s Bellatrix a bratry Lestrangeovými. Barty tak byl schopen v poměrně nízkém věku provádět kletby, které se nepromíjejí. Nejedná se ale o jedinou oblast magie, ve které tento kouzelník vynikal.
Barty si totiž dokázal i vzepřít kletbě Imperius, kterou na něj sesal jeho otec poté, co ho dostal z Azkabanu. Spolu s Petrem Pettigrewem pak dokázal porazit velice schopného bystrozora Alastora Moodyho. Za toho se poté i vydával po celý školní rok v Bradavicích. To je podle mě i důvod, proč je Barty mocnější než Bellatrix Lestrangeová. Jejich síla totiž byla podle mě srovnatelná, ale Bellatrix byla mnohem šílenější než Barty. Kvůli tomu byla pravděpodobně nebezpečnější, ale nedokázala by splnit určité věci na tak precizní úrovni jako Barty Skrk mladší. Ten totiž zvládl celý rok v Bradavicích hrát Alastora Moodyho bez toho, aby to Brumbála nějak moc zneklidnilo. Imitování Moodyho nám ale i dokazuje spoustu dalších věcí, které Skrk mladší ovládá. Mezi ně patří třeba obrana proti černé magii, kterou poměrně kvalitně vyučoval, lektvary, protože byl schopen si vyrábět mnoholičný lektvar, kouzelné formule, protože Skrk dokázal očarovat matoucím kouzlem ohnivý pohár, což je velice mocný kouzelný předmět, nebo například přeměňování, protože Barty změnil Malfoje na Fredku nebo svého otce na kost. Barty Skrk junior. Ukážu svou, když ukážete vaši. Čtvrté místo, Severus Snape. Bramborovou pozici obsadil kouzelník, který byl velice důležitý pro vývoj druhé kouzelnické války. Podle Siriuse Blacka znal Severus při svém příjezdu do Bradavic víc kledeb než většina studentů 7. ročníku. Kromě toho zvládnul Severus během svých školních let vytvořit řadu kouzel, která se stala mezi studenty populární, jako například Levikorpus nebo Chevelissimo. Nejednalo se ale o hlavní předmět, ve kterém Snape v Bradavicích vynikal. Severus byl geniální student lektvarů, který dokonce během svých studií i zlepšoval postupy, které byly v učebnicích. Za prvé, nakrájte jednu fazulku dřímalky. Rozdrtit čepeliště a vaselí povolně. S věkem pak Severus získal spoustu dalších znalostí a některé z nich nebyly ani známé Albusi Brumbálovi. Jednalo se například o pokročilou obranu proti černé magii, díky které například získal Severus Snape pro Albuse Brumbála rok života po zasažení kletbou z Gontova prstenu. Pořád ale nekončíme s oblastmi magie, ve kterých Severus vynikal. Snape měl podobně jako Minerva McGonagallová bystrý mozek a jeho logické uvažování jsme mohli vidět například u lektvarů, kterými zabezpečil kámen mudrců. Snape byl velice talentovaný na souboje a dokázal bez problémů odrazit kouzla Harryho Pottera, bojoval i bez větších obtíží s Minervou McGonagallovou a o jeho schopnostech svědčilo i jeho postavení a respekt mezi smrtijedy. Mezi smrtijedy byl také jediný, kdo dokázal létat bez koštěte, což se pravděpodobně naučil od pána zla. V neposlední řadě také Severus ovládal nitrobranu, pravděpodobně nejlépe ze všech, protože se dokázal ubránit nitrospitu Lorda Voldemorta. Snape také dokázal sesílat kouzla neverbálně nebo bez hůlky a to zdaleka není vše, co tento kouzelník dokázal. Je velice pravděpodobné, že kdyby nezemřel v pouhých 38 letech, tak by se dokázal rovnat i kouzelníkům, kteří vedou tento žebříček. Ještě než se ale vrhneme na tři nejmocnější kouzelníky, tak je na čase si zasoutěžit o pofigurku čarodějky, která byla podobně jako Severus nebo Minerva velice inteligentní. Pokud tedy chcete pofigurku Hermione Grangerové vyhrát, stačí napsat do komentáře slovo Nitrobrana. Pokud chcete figurku doma co nejdřív, tak zadejte slovo i na kalendář 2021.perlavlahvi.cz. Třetí místo, Gellert Grindelwald. Bronzová pozice patří kouzelníkovi, kterému se podařilo sfanatizovat davy lidí a rozpoutat kouzelnickou válku. Grindelwald byl velice mocný již v mládí a po vyhození ze školy se začal intenzivně zajímat o relikvie smrti. Poměrně mladý se tak Gellert dostal k Bezové hůlce, ale jeho moc nespočívala jen v tom. Grindelwald neobyčejně ovládal černou magii a nejednalo se jen o kletby, které se nepromíjejí. Jako příklad můžeme uvést kouzlo Protego Diabolika, kterým kolem sebe Grindelwald vyčaroval plameny, které k němu pustili jen jeho spojence. Díky tomu jsme také zjistili, že Grindelwald je velice schopný v ovládání živlů, protože jim vytvořené plameny málem zničily Paříž a ještě předtím je dokázal Gellert ovládat tak, že s lehkostí zabil nemalý počet bystrozorů. Gellert se také narodil s vnitřním okem a byl tak schopen předvídat budoucnost s velkou přesností. Kromě toho se také dokázal ubránit velice talentované nitrospice Queenie Goldsteinové za pomoci nitrobrany. Grindelwald byl také neobyčejně silný soupeř v soubojích, o čem se přesvědčil i Albus Brumbál v roce 1945. Charisma byla věc, díky které byl tento kouzelník schopen zmanipulovat davy lidí, a to včetně těch, kteří by původně k němu vůbec nepřestoupili. V neposlední řadě byl Grindelwald velice inteligentní čaroděj, který znal řadu kouzel a exceloval v tolika oborech čar a kouzel, že je zde ani nemá cenu vyjmenovávat. Druhé místo, Lord Voldemort.
Možná se ptáte, proč stříbrnou pozici obsadil Lord Voldemort, když toho Grindelwald dokázal tolik. Při umístění tohoto kouzelníka jsem vycházel ze dvou věcí. První z nich jsou slova Albuse Brumbála, který o tomu Redlovi řekl, že se jedná o nejnebezpečnějšího kouzelníka, který kdy žil. To sice není to samé jako nejmocnější, ale o něčem to jistě vypovídá. Dalším faktorem bylo to, že Voldemort ovládal méně kouzelnických oborů než Grindelwald a ani ve starším věku nebyl tak charismatický, ale mocnější byl, protože řadu těžkých kouzel dokázal sesílat, jako by se nic nedělo. Podobně jako ostatní kouzelníci na tomto listu byl i Tom výborným čarodějem už od mládí. Dle svých pravdivých slov prolomil hranice toho, co bylo v magii považováno za možné a stal se tak například jediným známým kouzelníkem, který dokázal vytvořit a ovládat nemrtvé. Byl také prvním, kdo vytvořil více než jeden vitál. Bylo jich hned 7 a první z nich vznikl v jeho pouhých 16 letech. Přestaň! Ne! Voldemort také uměl výborně bojovat a dokázal i v souboji porazit 3 velice silné kouzelníky. Kingsleyho pastorka, Horácia Křiklana a Minervu McGonagallovou. Jeho oběťmi byly například velice mocní kouzelníci Alastor Moody nebo Amélie Bonesová. Obdobně jako Minerva také dokázal Voldemort kontrolovat to, jak používá magii ještě předtím, než se dozvěděl, že je čaroděj a snad ještě lepší byl nitrospitec. Tom Riddle také ovládal jako potomek Salazara Zmiozala hadí jazyk a byl jeden ze dvou známých kouzelníků, kteří dokázali sami létat. Proč ale Voldemort není na prvním místě? Jednou z věcí, která ho dělala nebezpečného, je to, že nedokáže k ničemu živému cítit lásku. To se mu ale také stalo osudným, protože Tom Riddle dvakrát podcenil to, co láska dokáže. První místo, Albus Brumbál. Většina z vás pravděpodobně na prvním místě tohoto kouzelníka čekala a určitě se shodneme, že si zlatou příčku zaslouží právem. Budu se opakovat, ale i Albus Percival Wulfric Brian Brumbál byl za svých školních let jeden z nejlepších žáků, kterého bradavice kdy měli. Samozřejmě byl i prefektem a primusem a ve všech zkouškách exceloval. Schopnosti, o kterých si řekneme Albusovi, přinesly řadu ocenění, pozic a titulů. Brumbál totiž měl Merlinův řád první třídy, byl nejvyšším divotvorcem Starostolce, nejvyšším hlavou nemezinárodního sdružení kouzelníků a tak bych mohl pokračovat pořád dál. Spousta lidí Brumbála považovala za nejmocnějšího kouzelníka, který kdy žil, a to právem. Nejenže Albus byl génius, ale jednalo se i o velice charismatického kouzelníka, talentovaného učitele a dobrého vůdce. V duelech Brumbál také vynikal a podařilo se mu porazit Gellerta Grindelwalda a Lorda Voldemorta, aby na ministerstvu pravděpodobně také porazil, kdyby se Tom Riddle nerozhodl posednout Harryho, který byl zranitelnější než Brumbál. Dalším z oborů, ve kterých Albus vynikal, byla obrana proti černé magii, což nám i nespočetněkrát během 7 knížek dokázal. Brumbál dokázal přesně vycítit, kde byla jaká magie použita a také ve většině případů věděl, jak se proti ní bránit. Jako malý také přispíval do časopisů o přeměňování, lektvarech a kouzelných formulích. Za své umění i dokonce získal titul velikého čaroděje. Brumbál byl samozřejmě i jeden z nejlepších nitrospitců a byl i jeden z mála, kteří uměli nitrobranu natolik, aby se ubránili lordu Voldemortovi. To, že Albus dokázal čarovat bez hůlky a zaříkávat, dal je na jeho úrovni už snad i samozřejmostí, stejně jako schopnosti, se kterými Brumbál dokázal ovládat živly. Na závěr si uvedeme už jen znalost mnoha jazyků nebo znalost kouzelnického práva, protože kdybychom si měli vyjmenovat všechno, co Albus Brumbál uměl, tak by muselo být minimálně hodinové video. Pokud jste video dokoukali až sem a líbilo se vám, tak nezapomeňte dát odběr, abyste už nepřišli o žádné další. Jestli váš seznam nejmocnějších kouzelníků vypadá jinak, tak se o něj určitě podělte v komentářích a já se budu těšit u dalšího videa.